od labulky hráze, co je vybudovaný, to je ten lososí přechod. Každý podzim tu vytáhnou lososy nahoru. Jedou ještě nad nás asi 16 km a tam se vytřou. Na jaře odjíždí zpátky do moře. Největší kus je metr délka, váha až 10 kg. Dole je nástěnka, jsou tam fotky, tam to popisují v českým, německým jazyku. Můžete si to přečíst, když pojedete na zpátek. Před 8 lety to tady zkušebně vysadili, poslední 6 roků už táhnou nahoru. Polepilou tady 3 druhy ptáčku, je to koní pásek horský, ten je žlutě zbarvený na bříšku, můžete tu vidět ledňáčka, ten je od lavičky kocářku, je zbarvený, je plachý, je chráněný. A pak je tu koní pásek horský, ten je žlutě zbarvený na bříšku. Za chvilku pojedeme kolem toho, jak mají hnízda. Prosím vás, nechci vás strašit, ale teď pod náma už začínají hloubky 4,5 až 5 metrů. Zasadají 200 metrů od přístaviště je ten kiosek, tam se můžete občerstvit. 2 km druhá soutěžka, poslední lodička nahoru v divoké soutěžce jede v 16.40, 17 dolů. U nás jede ze spoda nahoru v 17.30, 18 dolů. Jinak do těch 18 každých 20 minut jezdíme nazpět. Co? Ten doklad, tam se to nezmačkala, jak tam to pohlede, tam já. Žubí se to vzíčit. Žubí spalních živek. Ještě nespatřili. No, jedeme po řece Kamenici, která je 37 km dlouhá. Pramení v Lužických horách u Nového Boru, v obci Jedlová. No a naše cesta tady, v tomto úseku soutěžky, bude 0,5 km. Voda je hluboká tak od 0,5 metru do 2 metrů. A teplota vody 17 stupňů dneska. Ve vodě by měly být pstruzy, úhoři, lipany, piraní a krokodilové. No a ptáčkové, kteří tady poletují okolo skal, tak je to skoro zvodní, to je potápivý pták. Pak je tady ledňáček a konipas horský. Ten má zase žlutý příško, ten skoro bílý. Tak možná uvidíme. A toho ledňáčka už tady určitě, tady poletoval ráno. Ty jsou nahoře dvě rodinky v těch peřejích, až tam půjdete na tu mezní louku. No jinak s těma lososama to dopadne tak, že v září v listopadu, až by měli táhnout nahoře ty schody, protože ubudovaný za 8 milionů našich korun poplatnických. Ty samý jsou pod Edmundovou soutěskou. No a má se po nich vrátit 20% z 90 000 nasazených lůdků.
tak uvidíme, jestli letos to začne fungovat. Jinak tady byli po každý rok, ale dole pod těmi jezy. U Edmundovy se útězky nahoru se dál nedostali, tak se to pro ně zřídilo za ty peníze. Ale ještě tady nahoře nebylo už do 2 roky. Tak snad letos s tím počítají. Jinak ty zprávy, které jste dneska chodili, tak jsou labské pískovce. Jsou 130 milionů let starý. Z doby třetí hor. Ono to tady bylo všechno zalitý vodou, tady bylo křídový moře na tom území. A když se to moře odstoupilo, voda se vylila tady z toho území, když se ta země koule překlopila trošku. No a obnažila se skála nad dně mořským a ta začala erozí se měnit. To byla taková placatá jednolitá vrstva pískovce. No, začala vznikat Pravčická brána a různý skalní hrady tady v okolí. No a řeka Kamenice tam nahoře někde začala pramenit, téct. A to voda tady udělala ten kaňon takhle už 100 metrů hluboký. Za 80 milionů let, co tady teče. Pořád to hobluje tu skálu, ten pískovec. No a zarejvá se čím dál tím níž. No a nechala nám tady ty výjevy těch skal, který nám něco připomínají, no a my už to nebudeme omílat a koukneme se doprava nahoru, tam už je obří hlava želvy. Taková menší želvička, no a když to někomu připomíná žraloka, tak to může být žralok. A potom tam nalevo nahoře, tam leží lední medvěd. On má takovou bělejší hlavu s tím větším uchem a na hřbetě poznávací znamení jako borůvčí. Leží směrem nahoru. Je tam, ano. No a když se podíváme zpátky nahoru na tu vysokou stavu, tak tam už nesvítí sluníčko, což je škoda, tak je to tam ve tmě trošku, tam je sfinga. Na pravém kraji. Na pravém kraji je sfinga, ona nemá nos. A vedle ní je hlava čerta s vyplazeným jazykem. On se volizuje, ještě volí ten nosu kous. Ten čert má na čele spadlý roh nahoře. Má takový podlouhlý křicht je to toho, ten čertovský. Oni se tam asi poprali, protože mu utrhla roh nahoře. A tady potom ještěrka. Tady. Jeskynce. No, vlevo ve vodě budeme mít 2 ostrůvky lásky. Kdyby si chtěl někdo vystoupit, tak to můžeme zakotvit chvíli a vracíme se už do zítra ráno. Tak nikdo nemá nájem, takže se koukneme na druhou stranu přes tu vodu, tam je chameleon. A takový to vypoulený oko tam vzadu, skoro vypadlý. No a tady něco žvejká, ten to kapradí. A když se podíváme ještě jednou dozadu, tak tam je ta jedna děčka. Největší skála, co je teď vidět hned, tak to je on, ten děda nezadnej, který utekl od kopičky Sedmundovy soutězky. Jsem za kuchařkou, anebo s kuchařkou, podle toho, jak vám to řekli dole. A to je ta dáma vlevo za tou břízou tam skovaná. A vedle ní malý František. No a babičku s ostatní rodinou, máma, táta, 4 holky jsou tam, Anka, Manka, Fanka, Danka. Ta je dole v Edmundově soutězce. No, děda nezbednej, ten si to tady užívá. No a tady je ten ocásek hada. Hrad má nejdelší ocas v Čechách, jak vidíte, sem je to 2,5 kilometru přesně. Takže nejdelší ocásek v Čechách. Hlava je dole, v Edmundově soutězce. Tady nalevo,
tlačí si skála. Neustále tady brečí pro ty utopený turisty, kteří tady zůstanou nevytažený z vody. No, my se mu snažíme, snažíme tady udělat nějakého toho utopence, ale nějak se to pořád nechce dařit. Tak snad už vás někdo vypadne z té lodě, ne? A když mi pomůžete, tak si dáme ten eskimácký obrát. Vole, to musíte pomoct, ale mi to brzdí, to nejde takhle. Pak tak zase nebyl mít žádný obrkávání tady. A tady se podíváme ještě na dva pejsky nad sebou mají hlavy. Tady je Alex a Zorem. Tady... No a když teda půjdete, tak půjdete buďkou. Na mezní louku, potom vlastně musíte každopádně doleva. Na mezní louku je to 3 km nahoru, hezká chůze. Jestli jdete ještě někde na Pravčickou, tak 6 km. A zpátky do Hřenska 3, tak tady je 14. Myslím, že teďka už nikdo asi nepřemýšlí o tom. No a nebo rovně do Vysoké Lípy, je to 4 km. Přes ten zámeček. Tam je hrad Šanštejn. Půl kilometru z Vysoké Lípy, kilometr z Vysoké Lípy, malá Pravčická brána a zpátky na mezní louku 3 kilometry. Taky hezký špacír, horolezecký výstup na hrad Šanštejn. No a jinak ne, tak vám přeju hezký večer. Děkuju za návštěvu. Pěkný počasí do toho večera a zase někdy na skle. Děkujeme.